Začněte. Že? Mohli bychom spustit tu prezentaci? No, můžeš a normálně spustí prezentaci. Nahoře se tam dá. Všichni chtějí povídat. Jo, určitě, určitě. Děkuju. Krása, pánové, děkuji. Děkuji. Dámy a pánové, dovolte mi zahájit 22. ročník konference RetailCon, na které vás tímto zvu. Pokud by vám nevadilo, začali bychom, protože přece jenom časový harmonogram je časový harmonogram. A já požádám všechny naše mluvčí prvního bloku, aby prominuli ten poloprázdný sál. Přestože ten ročník 22. je naprosto rekordním. V současné chvíli je v sále 600 lidí, ale většina z vás si přišla povídat a přišla především kvůli datingu. Takže program je pro ty, kteří jsou pravděpodobně teď zde v sále, ale uvidíme, třeba druhý a třetí blok bude na tom lépe. To hlavní, co vás čeká, je samozřejmě dating. Dating od 10 hodin a dating od 12 hodin, a to je s nájemci. Ale to, co vás čeká především, jsou například úžasné zmrzliny, a tohle je jedna z těch nových, jahodová s bergamotem, anebo malinová s čokoládou a s oříšky. Ale co já bych vám povídala o zmrzlinách? Já poprosím pana Humla. Povězte nám. Dobré ráno všem. Vy máte spoustu novinek a jedna z nich se týká i kávy, to je jako velká novinka. Ano, tak já bych za první teda začal tím, že bych pogratuloval k rekordní návštěvnosti, 600 lidí, tolik fantastických lidí na jednom místě potkat. Pavlíno, já gratuluju, to je skvělý. No, já gratuluju vám všem, protože bez vás by to nešlo, a tak to je. Tak co se týče Frutissima, tak určitě vás zvu na něco zdravého z nápojů, jak zmínila Pavlína, také jahodovou zmrzlinu s bergamonem, a to, co se týče kávy, tak my jsme letos uvedli nové Coffee Specials, což jsou vlastně alternativy kávy s ovocnou složkou bez použití syrupů, cukru a sladidel, tak přijďte vyzkoušet. Já díky moc a děkuji, že jste zase partnerem. To zase není pejorativní, ale naopak jako s velkým Z. My jsme hrozně moc rádi partnerem. Já bych ještě rád poděkoval i našim obchodním partnerům, kteří tady sedí, za spolupráci. A také bych rád představil naši kolegyni Báru Vobořilovou, která je na pozici Head of Expansion a řídí expanzi Frutissima. A vy ji uslyšíte ve druhém bloku. Perfektní. Já díky moc. Děkuji, ať se konference vydaří. Já díky. Díky moc. Já děkuji nejenom Frutissimu, ale máme i nového partnera na kávu, se kterým jsme se domluvili na dlouhodobé spolupráci, a to je Cross Café, kterému taktéž patří velký dík. A velký dík patří všem partnerům. Většinou na takovýchto konferencích se teď stává, že mluvíte o jednom i o druhém, ale já bych jim chtěla poděkovat za jednu věc.
a to je, že dodržují můj vrtoch. My jsme loni začali s tím, že jsme zrušili všechny sponzory v hlavním prostoru. A pro letošní rok jsme šli ještě dál. Opravdu na tomto patře nenajdete žádnou upoutávku. A všichni z těch partnerů byli tak hodní, že respektovali toto naše přání dopřát vám co nejvíce vzduchu a prostoru pro to, kvůli čemu sem jdete, a to je to setkání, a to je dating. My jsme připravili spoustu odpočinkových míst. Právě díky tomu, že jsme poprosili všechny partnery, aby se posunuli o to patroníž. Pohovky jsou v hlavním Majakovského sále, máme odpočinkové salonky 15 a 16, se to jmenuje podle navigace. Odpočinout si můžete ve společenském sále, kde je připraven oběd a catering, jídla, dobrot a všeho je připraveno dostatek, tak aby ten nápor toho nového byl pro vás co nejpříjemnější. Za mnou naskákala nová plánovaná shopping centra v Čechách a na Slovensku. Já když jsem připravovala letošní ročník, tak jsem si vzpomněla na rok 2008, kdy prezentovalo 30 developerů nová shopping centra na Slovensku a 58 nových shopping center v Čechách. Letošní rok není, co se shopping center týče, tak výrazný. A jedno z těch, které konečně došlo ke své realizaci, je Variáda. Martine, jsi tu někde? Martin Novák by nám měl něco povědět o Variádě, ale nepovedlo se. Tak zkusíme přesunout do druhého bloku, nedá se nic dělat. Variáda je totiž jedno z těch center, které se připravuje. Ale to, co se připravuje dál, je například v Pardubicích bude poměrně perno. Připravuje se pernerka, připravuje se Grand, a já bych to třeba Grandu moc přála, protože za mě osobně revitalizace budov, například stavěných Gočárem, mají velký smysl, ale to moje ale je velké varování, abychom nedopadli jako v Bratislavě. Tohle to jsou všechna bratislavská centra. Prosím, neberte velikost nebo umístění těch koleček nějak jako signifikantní, jaká centra mám nebo nemám ráda, nebo jaká fungují či nefungují. Je to opravdu výčet všech shopping center v Bratislavě. A je jasné, že ne všem se daří. A my jsme požádali zástupce českých a slovenských bank, protože jsme se podívali do systému, podívali jsme se, jaká shopping centra jsou v zástavě kterých bank. Tohle to jsou ty 4 hlavní, ale objevují se tam samozřejmě i další. A my jsme je všechny požádali o vyjádření, protože nájemci i pronajímatelé velmi často opakují jednu větu. A to je, máme podepsaný s bankou dohodu a nemůžeme jít s nájemným ani dolů, ani nahoru. Samozřejmě nahoru bychom rádi, ale to zase nechtějí nájemci. Nemůžeme jít dolů, protože banka nám to nedovolí. A my jsme požádali tedy tyto banky o jakési vyjádření. A velmi často ty banky, jak asi tušíte, sami řekli, že ne vždycky je to pravda. Dost často se to používá jako výmluva. Nicméně jedna z těch, která byla ochotná se za to svoje vyjádření postavit, byla Lenka Kostrounová. A ta rovnou říká, samozřejmě je situace dvojí, když je posledních pár jednotek v centru a když je centrum poloprázdné a naopak je tam pronajatá 1, 2, 3 jednotky. A ta říká, že úvěr je samozřejmě podepsán a v momentě, kdy vlastník chce změnit podmínky toho úvěru tím, že pronajímá za nižší částku, musí buď navýšit ekvitu nebo požádat o splátkový kalendář, protože tím dochází ke snížení hodnoty. A samozřejmě, že banka nechce s tímto mít velmi často nic společného a dostáváme se do patové situace. Takže jsou banky, které vám vyjdou vstříc a jsou banky, které vám vstříc nevyjdou a pak to dopadá jako v některých shopping centrech, která zůstávají prázdná, neboť nemohou najít nájemce, kteří by byli ochotní v prázdném shopping centru podepsat nájemné, které tam podepisovali před 10 lety, když byli na trhu ještě sami. No a podíváme se na to, jak to vypadá s plánovanými retail parky. Shopping center, to bylo ještě docela dobré. Ale retail parků, když jsem loni říkala, že se plánuje více než 60, tak se někteří divili. A letos je situace ještě mnohem horší. Já bych požádala pana Martina Kukačku, aby nám přišel říct, proč těch retail parků se plánuje tolik. Pojďte prosím mezi nás. Můžeme se klidně i na to posadit. Děkuji. Dobrý den.
Pardon. Tady mám malý taháček sebou teda. Řekněte, prosím, jak je to možné, že se plánuje v Čechách a na Slovensku tolik retail parků? Já se pokusím mluvit mírně subjektivně za naši skupinu Portin a za naše společníky, tady všichni 4 dneska sedíme, Jirka, Ondra, Jirka. Ono je dobrý připomenout si, že máme za sebou poměrně dlouhou dobu, která byla komplikovaná. Ta komplikovanost, mluvme o covidu, mluvme o tom, kdy už to nakousla třeba ČSOB, bankovní úroky, měnová krize, řekněme, nedostatek a vůbec nedostupnost materiálu stavebního typu. A my jsme byli nakonec obětním beránkem vlastně toho celého. Těch důvodů bude několik. Myslím si, že první důvodu, nebo jeden z důvodů, proč těch teček nebo nad náma, co bylo předtím na předchozím slajdu, přibývá a bude jich asi možná více a více. Tak když budu mluvit za Portin, my připravujeme těch projektů dneska 45, po dnešku možná 46 nakonec. Tak vidíte, ještě před 14 dny to bylo 40 projektů. Ale to je díky tady klukům a našemu celému týmu, který je tak natolik šikovný, ale alespoň máme co vylepšovat i na našich stránkách. A celková plocha projektů, který připravujeme, teda dneska nově 275 000 m2, což je pro nás to ohromný čísla. Ten důvod bude následovný, nebo těch důvodů bude několik. Já teda s dovolením se tady ještě... A to znamená, že to je souhra. Že to je souhra náhod, ne že by teď najednou byl tak velká poptávka po retail parcích. Paní, nemyslím si úplně jenom souhra náhod, ale určitě bude to v tom hrát určitě velký aspekt. Já si myslím, že ta těžká doba je za náma a když budu mluvit tady ke kolegům našim klientům, kteří se vážně, to jsou řetězce, ale i banky, které nám dávají peníze na to, nebo nás spolufinancují naše projekty, tak ta těžká doba, řekněme, naznačila to a urychlila některé procesy. A jeden z procesů byl to, že retail, některé řetězce měli přijít na to, že mají do těch retail parků až třeba za 5 let, myslím si. Ale celý se to uspíšilo a myslím si, že vlastně to, co mělo nastat za 5 let, tak nastalo už nyní. To znamená, apetit řetězců my vnímáme, dávají nám tu důvěru, že máme možnost jejich expanzi doprovodit, alespoň teď mluvím za Portin. Já věřím tomu, že i za kolegy, kteří jsou nebo budou v sále, nebo jsou dneska na této úžasné akci, tak jde o to, že ty projekty se v nějaký chvíli dělaly do šuplíku takzvaně, protože ono nejde stavět ty projekty i v době, kdy jsme neměli materiály, kdy byl materiál ale za nedůstojných podmínek. A toto všecko už se ale jak krystalizovalo a dostalo se to do objektivní roviny, myslíme si, aspoň jsme o tom přesvědčení. My máme tu možnost totiž srovnat i to, že my si stavbu dodáváme sami vlastní společností Velkin, společností ze skupiny a my si tam dokážeme tu marži mírně řečeno i korigovat a nepřeplácet tu stavbu. Díky tomu jsme schopni dávat i nadále komerční nájmy. Ať se dostaneme k odpovědi vaší otázce. Další určitě ten důvodem navýšení těch projektů je i možná to, že některé úřady, stavební úřady, jako myšleno nebo dotčené orgány, jsou si vědomí toho, že dochází k nějaké změně legislativy stavebního zákona, který já se třeba tolik úplně nebojím, nebo my se nebojíme. Já vás na chviličku přeruším, pokud můžu, protože ani jeden z nás dvou není právník, vy jste tedy ekonom, já jsem tak maximálně historik a já bych poprosila pana Sebastiána Macha, pojďte k nám, omlouvám se. To mám z toho, že jsem řekla, že jsem historik. Tak doufám, že se vám nespůsobila teď potíže a nezůstane vám to jako přezdívka, to by mě mrzelo, ale... To už se mi děje teď, takže... Dobrá. Můžete nám prosím okomentovat ten stavební zákon, protože vy asi o tom víte o trošku víc než my dva. No, stavební zákon už vlastně je v účinnosti od začátku tohoto roku pro některé vyhrazené stavby, jako jsou dálnice a elektrárny. Vás jako tady obecenstvo developery bude zajímat od 1. července, což je teda od začátku příštího měsíce. Novinek to má mnoho, počínaje digitalizací celého procesu stavebního řízení, což je určitě krok správným směrem. Bohužel zde panuje obava, jestli je celá ta digitalizace připravena řádně, není pořád ještě ve sbírce zákonů vydána vyhláška o informačních systémech, úředníci nejsou řádně proškoleni, odborná veřejnost nemá přístup k nějaké zkušební aplikaci, takže doufejme, že
během toho měsíce to Ministerstvo pro místní rozvoj stihne připravit. Já si upřímně myslím, že ne, ale doufám, že se jim to povede. No a pan Kukačka zmiňoval, že spoustu projektů dělali takzvaně do šuplíku. Jak se to dotýká ten nový stavební zákon, řízení, které třeba probíhají? No, řízení, která probíhají, ty budou dokončena podle stávajících právních předpisů, tedy starého stavebního zákona a prováděcích vyhlášek. Nový stavební zákon se bude týkat v zásadě nově zahájených řízení s tím, že v některých případech až do 36. 2027 lze zahájit stavební řízení s projektovou dokumentací zpracovanou podle starých stavebních předpisů. To znamená, že developer se může rozhodnout, jestli naskočí na nové podmínky, nebo pojede podle těch starých, které má v šuplíku. Přesně tak. Taky se zmiňuje, že stavební zákon ještě není dokončený. Vy jste i zmínil, že úředníci se na to neúplně dokáží rychle připravit. Jak to tedy je? No, stavební zákon jako ta hlavní norma dokončený je. Bohužel nejsou dokončený nebo nejsou dodělané všechny prováděcí předpisy. Stavební zákon odkazuje na x vyhlášek, asi 4 nebo 5 vyhlášek. Ještě nebylo vyhlášeno ve sbírce zákonů, jsou teda po nějakém mezirezortním připomínkovém řízení, takže by se dalo říct, že už jsou de facto hotoví, ale stále nebyly vyhlášeny, což teda moc nepřidává právní jistotě všech účastníků, kteří ten stavební proces absolvují. A jedna vyhláška, teď nevzal jsem si tahák jako Jindra, takže přesně nevím, jak se jmenuje, ale ta ještě není ani připravená. Jo. Já vám to řeknu, protože jste mi to napsal o Národním geoportálu územního plánování. Je to tak. Já děkuji za komentář a můžu tedy vrátit slovo vám, protože jsme tu vsuvku právní asi dokončili. Nebo má někdo nějaký dotaz na téma stavebního zákona? Pokud má, můžete samozřejmě posílat i přes webové stránky, přes aplikaci a samozřejmě... A nebo tady budu celý den, můžete se za mnou přijít pobavit. Přesně tak. Tak děkuji mnohokrát, ale klidně tady vydržte s námi, ale jak chcete. Díky. Tak a můžeme se vrátit k retail parkům. Já tady ještě možná jednu z věcí řeknu, proč těch projektů přibývá, protože ono i ten trh vykrystalizoval a teď nechci, aby to vyznělo nějak na bubřele nebo sebestředně na skupinu Portin, nebo na těch pár subjektů, kteří ty retail parky reálně stavíme. Ono nás je po skromnu, bude nás jednotky, do 10 subjektů najisto. Mnoho projektů a bude to jeden z apelů a dovolím si potom, jestli vás potom můžu poprosit Pavlíno o tom, že bych zkusil ještě pár vět ke konci říct, jakýsi apel a říct takový moje palčivý téma, který by potom třeba rezonovalo. Mnoho projektů, který zůstávají... Vám to loni nestačilo, rezonace těch témat, které jste nastínil, dobrá. Mě to tak trošku baví, nebo nás to baví. Mnoho projektů se k nám dostává i v jakýsi fázi takzvaného předdevelopmentu. To znamená, že určitých, a nechci, aby to vyznělo špatně, protože to má taky určitě svůj prostor, ale je tady mnoho subjektů, který chodí s projektem, jakýmsi projektem, který není připraven na to, aby se realizoval a je to jakási plocha, nějaký si zákres a těchto projektů lítá mnoho a stejně se to dostane nějak mezi tu naší 5, mezi tu naší 10 developerů a my to musíme potom léčit. Těchto projektů přibylo a je to jeden z důvodů, proč ta jedna tečka, možná 3, 4, 5 teček na té mapě je určitě vícero. Těchto projektů u nás dělá, řekněme, 10% určitě celého objemu našich projektů. Vy ale ty projekty měníte, protože čím víc nájemců se rozhoduje pro retail park. Někteří dokonce opouští shopping centra, protože porovnání náklad shopping centrum versus retail park je samozřejmě jiný, ale to znamená, že ten tlak na službu v retail parku je velký. To znamená, že vy už musíte poskytovat služby a zároveň musíte asi zmenšovat jednotky, protože není možné neustále pro všechny nájemce dávat ty 2000 a větší. No a to je jedna z věcí, která nás samozřejmě pálí, my s tím musíme umět pracovat. Na druhou stranu minulý rok bych vám odpověděl možná striktně, že malé jednotky jsou pro nás absolutně nevýhodné. Díky tomu, že jsme otevřeli to jedno palčivé téma a třeba to rezonovalo za celý ten rok a nájmy se dostávají do pozice, řekněme, více objektivní, byť ne úplně, ale objektivnější a taky zároveň nám náklady. Z vašeho pohledu? Ano, ano, ale z pohledu idealizace, řekněme, jsme zase na objektivnějších hodnotách. My to všechno dělíme tím časem, že jo? Takže ten čas jde proti vždycky nám a kolegové, kteří třeba v tom financování jsou podstatně dál než já, tak moc dobře ví, co znamená 1 měsíc navíc.
ty služby a respektive menší plochy. V dnešní chvíli my naopak vítáme nájemce, kteří mají plochu mezi 50 až třeba 300-400 metry čtverečními, 400 metrů už je docela dost, ale jsou to pro nás, řekněme, jednotky, které jsou replikovatelnější pro, řekněme, tu citlivost toho trhu. Jo, řekněme květiny, tabák, máme skvělý partnery, ale co se týče třeba dalších služeb, jako je kadeřnictví, anebo třeba jednotky typu malé restaurace, jsou výborným doplňkem toho centra, nejsou to tím tahounem, ale tím doplňkem, co někteří zákazníci vyžadují a chtějí. Naopak, my už dneska nepřepočítáváme tyto jednotky nebo tyto realizace těchto menších jednotek na metr čtvereční, ale vážíme to délkou nájmu, to je hrozně důležitý aspekt pro nás, je ten vault. A druhá věc je samozřejmě tou výší, která musí být tím přímo úměrná, řekněme, nějaký naší vnitřní návratnosti. No a služby pro zákazníky, to znamená, že rozšiřujete služby typu veřejné toalety a podobně? My jsme tím začali 3 roky nazpátek, 3,5 roku nazpátek, když jsme postavili v té době největší náš datapark, což byl v Kolíně v Ovčárech, který dneska nevlastníme, a tam už jsme udělali ony veřejné toalety. My si musíme dát ale pozor na jednu věc. My se nechceme nazpátek podobat jako ty velký obchodní centra. My, aby jsme dokázali konkurovat těm velkým obchodním centrům a dokázali jsme dát ten nájem, který je, řekněme, objektivní na trhu, řekněme, v té branži toho retail parku, nebo těch retail parků, tam je potřebujeme naopak snižovat náklady. Ten náklad na tu toaletu můžeme si říci, že to je zanedbatelná položka, ale vzniká tam vandalismus a tak dále a provoz a my to musíme opět vážit. Už jsme si ale zvykli na to, že a protože naše skupina, řekněme, z těch 47 projektů má v realizaci 15-16 projektů, které jsou na 10 000 metrů obchodních ploch a tam už si zákazník zaslouží ten komfort aspoň tohoto typu mít. Nároky stoupají, ale zatím my chceme akceptovat pouze ty nároky toho typu, že baráky mají být nízkoenergetický, třeba i ta zelená střecha, lépe zacházet s dešťovou vodou, aby ty centra byly zelenější, ať se nám tam líbí, ale nechceme se přibližovat velkým obchodním centrům, kde to je spíše o zážitku. Nechci říct, že u nás to není zážitek, u nás je to úžasný zážitek si nakupovat. Rozhodně. Ale chceme, aby ty řetězce nám tam zůstaly dalších 10, 15, 20 anebo třeba 58 let. My to budeme hrozně rádi, když se toho dožijeme. A nebude tam fluktuace, to je pro nás hrozně důležitý. Skvěle. Zůstaneme u těch zelených projektů, hned po vás se jim budeme poměrně dlouho věnovat, ale vy jste teď chtěl otevřít to palčivé téma, tak směle do něj. Připravený, jo, tak dobře, tak jdeme na to. Minulý teda, a to už na to mám ten táháček, který tady furt projíždím, aby se mi nezavřela obrazovka. Minulý rok jsme otevřeli nájmy, taky nám to bylo potom dosti naznačeno, že to nebylo úplně vhodný třeba, ale když jsme potom s ostatními developery o tom hovořili, tak jsme viděli, jakým způsobem se některé věci třeba i hýbaly. Je třeba o některých věcech hovořit, tak abychom se navzájem pochopili. My to řešíme většinou na nějakých bilaterálních jednáních s jednotlivými subjekty, ale ono věřte tomu, že ta doba nehrála úplně pro nás. Ty úroky, sazby a tak dále, to, co jsem říkal před chviličkou, nejsou jednoduchou veličinou, řekl bych, že to je jedno z toho nejsložitější veličinou, ale pojďme si říct, že největší riziko je v době, kdy ještě nemáte schválený plochy, jestli do toho projektu chcete vůbec jít, ale už chcete zákresy a my už musíme koupit pozemek pravděpodobně nebo zasmluvit pozemek, my musíme jednat už s dotčenými orgány, chodit na zastupitelstva, noční jednání a tak dále. To je náš biznis, to je naše starost. Ale ten apel bude první. Ten první je, pojďme být více schovývavější v té době, v tom prvopočátku, ale akcelerujme, prosím pěkně, pokud to jenom půjde, schvalovací procesy na vaší straně. Je to pro nás ohromně těžký, když zjistíme, že teprve po půl roce, po 3/4 roce schvalování, že do toho jdete, ale za jiných podmínek, než za který jsme to kreslili. Nestává se to často, ale jsme přesvědčení o tom, že pokud máte tento apetit, a teď mluvím teda k řetězcům, k našim obchodním partnerům, kteří jsou u nás dlouhým nájmu, ale pokud máte ten apetit, prokažte nám to. My vás doprovodíme potom dokonale v té realizaci. To my umíme relativně slušně. Další věcí je současné změny legislativy, požadavky dotčených orgánů a měst. Města do toho hovoří hodně, ale chci mluvit o tom hlavně k nájemcům.
Neměňte stavební popisy, mějme pořád podobné požadavky a pokud ano, přijměte to, že prostě přijdeme s tím B, my za to něco chceme. Chceme navýšit ten nájem, anebo chceme získat čas. Kolik těch apelů máte? Začínám být nervózní. To bude rychlý, ale já teď už to nechám vzít, Pavlíno. Odvolání. My občas čelíme odvoláním typu sousedů, ale bohužel se stává, že i od některých našich kolegů. Řeknu velice s nějakým přesahem, velice těžko to neseme a velice těžko to přenášíme potom na vás. A občas se to prostě stane. My vám to budeme se snažit vysvětlit, ale mějte prosím to pochopení, že takové věci prostě nastávají. Chci říct poslední věc, Pavlíno. Nechám vás, nebojte, já jenom chci říct, že Retailcon v tomhle pomáhá a například letošní rok jsme udělali některá uzavřená jednání pouze pro zvané, aby se tyhle věci mohly vyřešit i v rámci konkurenčních dohod. Poslední 2 body, už to máme asi na 38 minut. Prosím pěkně, nájemce, pronajímatel, anebo developer, realizátor a pronajímatel, nájemce. Nikdo nejsme soupeři, my jsme na jedné lodi, jsme spoluhráči, pojďme tu hru hrát společně a pojďme se nepřetahovat o centy. Pojďme si říci, pokud to bude tehdy a tehdy otevřeno, bude nějaký benefit, anebo obráceně, pokud to nebude otevřeno, bude benefit ve prospěch nájemce. A teď s absolutní nadsázkou, Pavlína, už vidím, že nervozita stoupá. Vito Corleone, jo, když už to řeknu, obchod nemá pravidla a zábrany. To bylo v tom nejhorším okamžiku v tom filmu. Má však svoje hranice unesitelnosti. Pojďme zkusit ty hranice společně hledat, a nebo už je známe a pojďme si je navzájem třeba i projevit, že se rozumíme, že se chápeme. Respektovat a neposouvat. Respektovat je hezký slovo. Děkuju, Pavlíno. Já děkuju mnohokrát. Díky. Děkuju. Díky. Užijte si hezký den. Já teď budu maličko improvizovat a rovnou pozvu Martina Nováka. Ještě, že máš dlouhou cestu a můžeme si užít tu hudbu. Já se tam proklikám mezi tím. Přivítám tě. My se známe dlouho, tak už si tykáme. Omlouvám se, já nebudu hrát tady divadlo, i když občas mě to přepadne a někomu vykám, ale vy jste se konečně pustili do variády, byť jste už několikrát tady na tom pódiu stáli. Ano, tady dokonce jste stáli, to je pravda. Myslím, že vedle jsme seděli, ale děkujeme za tuhle druhou šanci. Pravdou to je možná navázat na kolegu, jak zmínil, počítáme všichni a hold, byť teda v roce 2022 jsme zmínili, že chceme začít, tak nakonec jsme museli znovu počítat a dopadlo to tak, že pak jsme raději potichu na konci roku 2023 zahájili. Takže abyste mohli říct, že už konečně stavíte teda. To nejen a chci věřit, že někde nad námi nebo vedle nás uvidíte i obrázky nebo fotky a nejen vizualizace. Takže smyčky běží ve druhém sále. Tak. Takže tam už je vidět, že opravdu už to roste ze země. No ale prozraďte, proč zrovna Karlovarský kraj? Nebo vy vůbec jdete do regionů? Proč vás ty regiony lákají? Tak naši akcionáři, rakouská rodina, není tajemství, vlastníme 2 obchodní centra, jedno v Mostě, jedno v Karlových Varech. Zcela upřímně Karlovy Vary pro nás asi po těch letech srdeční záležitost a pravdou je nejmenší kraj, všechny ty čísla známe. Přesto přivést tam konečně první multikino, když je tam filmový festival, tak to je jedna z věcí. Možná, jestli můžu, kolega tady měl pár čísel, napadají mě 2, ale abych vás úplně nenudil. Ono, jestli se uvádí nějaká průměrná velikost obchodního centra 28 000 metrů čtverečních, tak variáda po rozšíření se k té hranici přiblíží, čili rozhodně nejdeme velikostí, ale chceme věřit, že jdeme tou kvalitou, kde teda asi zná většina z vás, dochází ke zmenšování původního hypermarketu, což byl ještě tedy historicky úplně jiný provozovatel. Pardon, když se zastavíme u toho hypermarketu. Vy teď máte hypermarket tedy zavřený a máte... Pardon, povídejte? Povídám. Povídej, promiň. Pardon, přeskočím do té profesionality a začnu vykat, omlouvám se. Albert je stále v provozu, přesto je pravda, že bude období na konci léta na několik pár týdnů, kdy oni to umí dobře a umí to rychle přestavět, ale musí to na chvilku zavřít. A zas na druhou stranu tady bych teda vypíchl aktivity našich kolegů marketingu, kteří připravili jakousi roadshow, která by po asi 20 místech západočeského kraje v tu dobu měla jezdit.
A to si myslím, že bude v celku zajímavý představení právě toho projektu pro ty jednotlivé další města v regionu a seznámení a nalákání, co se tady připravuje. To znamená, že od výstavby uběhlo, počítám dobře, 5-6 měsíců od zahájení a ty si chtěl zmínit několik těch čísel. To znamená, jak to teď probíhá? Jedno číslo byla ta velikost, ale teď, když se ptáš teda na ten čas, tak jak jsme zmínili, padlo na konci roku, jsme zahájili generální dodavatel, my jsme předtím už právě něco málo prací provedli předtím. Ten projekt je na fáze, jak padlo, je to tedy za běhu, čili v tuhle chvíli jsme, řeknu, v severní části v zásobovacím dvoře stavěli, kde možná si toho spousta lidí ani nevšimla, ale tak, jak vidíte právě na těch fotkách za námi, tak už tam stojí skelet, kam se právě bude stěhovat nový supermarket, no, hypermarket, a to v podstatě bude otevření té první fáze na konci září, pak přijde otevření food courtu a větší části někde ke konci roku. A další část přijde, jak jsme řekli, je to na fázích do poloviny příštího. A to bude to multikino. A to bude multikino. Multikino neotevře na festival roku 25, to asi by nebylo ani úplně rozumné, otevře někdy v tom právě v létě, abychom si to asi všichni připravili a pak v roce 26 věřme, že už zapadneme do nějakého toho i kulturního většího života ve Varech. A možná teda, když to číslo, když jsme nahrála teda, saturace obchodních ploch v krajských městech je někde kolem 600 metrů čtverečních na těch 1000 obyvatel a Vary jako takový se pohybují někde 700-730, takže jako jsme v tom průměru, opravdu nehrajeme na asi ta doba nějakého, nakonec špička trhu obchodních center, to známe všichni z roku asi 2008, dávno pryč, a proto kolegové z retail parky teď mají zase svůj boom, tak my už se soustředíme na tu revitalizaci. No, já budu držet palce. Super. Děkuju moc. Díky moc. Taky díky. Pěkný den. Děkuju, díky. No, to, co developery tlačí, kromě financování a podobných dalších věcí, jsou samozřejmě zelené záležitosti, které k nám míří z Evropské unie. Vy ty slajdy teď uvidíte ještě jednou, abych se k nim hezky doklikala. Nám se podařilo najít pana Petra Sabo, mám ho tady i s kolegyní, pojďte prosím mezi nás. Dobrý den, dobrý den, dobrý den, vemte prosím místo. Já přeskáču některé slajdy, protože nás tlačí jemně čas. A dostanu se k fotovoltaice. Do roku 2030, pokud si vzpomínám dobře, bude nutnost mít na veřejných budovách fotovoltaiku. A nám se podařilo najít někoho, kdo ne, že ji instaluje, takových máte spoustu, všichni vás tlačí na venkovní parkoviště a podobně, ale já vám představuji někoho, kdo vám řekne, ještě předtím, než se ty panely spustí, kolik z nich je funkčních a nefunkčních, a teprve poté, když se spustí, tak vám řekne, kolik z nich funguje, protože žádný z vašich dodavatelů, pokud se nemýlím, a dost bych se divila, že v tomto případě bych se mýlila, nemá na svém prvním místě to, aby všechny vaše panely fungovaly. Na prvním místě je vám je instalovat a nikoliv je provozovat. Já nebudu mluvit a rovnou vám předám slovo. Jak vy to děláte, prosím vás? Dobrý den, moje jméno je Radka Dědičová. Hned na začátku se vám chceme přiznat s kolegou, že nejsme tak profi řečníci jako naši předchůdci. Gratulace, takže to my neumíme, takže nám odpusťte, že naše prezentace bude čtená, ale za to bude upřímná. Nebojte, nebude čtená, budeme si normálně povídat a zvládneme to. Se bojíme, tak to přiznáme. Dovolte prosím, abych vám představila v krátkosti naši firmu, která se specializuje na kontroly solárních panelů. A můžu vás zarazit, vy se v klidu vydýchejte, já vám položím otázku, vy mi na ní odpovíte, co vy na to v klidu, to víte, že jo? Úplně tak to zkuste, no. Tak, zvládneme to. Jak to děláte? Vy lítáte z drony, je to tak? Ano, používáme drony s termokamerou. Samozřejmě, že k tomu máme veškeré potřebné povolení, ale tam je podle pravidel leteckého úřadu. Takže to znamená, že ne každý může vyletět s dronem, který má termokameru a podívat se například, které panely fungují a které ne. Ano, přesně tak. Dobrý den, jmenuji se Petr Sabo. Lety s dronem jsou vlastně podmíněny pravidly leteckého úřadu, takže máme oprávnění v kategorii Open i v kategorii Specific.
Každý let je předem schválený leteckým úřadem a občas trvá delší dobu, teda než je to schváleno, ale daří se. Možná proto, nebo i proto jste 2 poskytovatelé těchto služeb v republice? Mýlím se? Já myslím, že je nás více. Že už je vás více, No, jo. určitě. To znamená, že vyletíte s dronem nad instalaci solárních panelů a pak váš klient dostane takovýhle obrázek. Co na něm vidí? Přesně tak. S dronem monitorujeme vlastně jednotlivé solární panely. Máme vlastní software, kterým dokážeme ty jednotlivé panely označit, diagnostikovat jednotlivé vady a v rámci softwaru i vypočítat finanční ztráty. Takže například tady máme zákazníka, u kterého jsme prováděli kontrolu. Ten měl docela velký počet panelů s delaminací, to znamená, byly tam poškozeny vlastně folie na těch panelech a celková jeho roční finanční ztráta činila nějakých 63 000 korun, vlastně na jedné výrobní hale. To znamená, že vy řeknete přesně, který panel nefunguje, kdy to měříte, kdy je nejlepší doba na to měření? Ideální měření je v době, kdy svítí slunce, je tam nějaký minimální osvit, nesmí pršet, nesmí foukat příliš vítr a ideálně tam musí být ta fotovoltaická elektrárna zapnuta, musí vyrábět elektriku. To znamená, že jaro, začátek roku. Jaro, léto, výjimečně i podzim. No. Ano. Vy jste zmínil, že spousta těch panelů není funkčních, instalovaných. My jsme vás vyřadili, to jsem nechtěla. Já jsem ráda. Když to je ta situace, kdy panely už běží, ale co předtím, než ty panely se spustí? Vy umíte zkontrolovat i tohle, že jo? Ano, já bych poprosil kolegyni tady statistiku, malinko nudnou statistiku. Ale pořád do toho budu koukat, jestli dovolíte. Mám tady napsáno, že na základě našich dosavadních kontrol jsme zjistili, že 74%, což není malé číslo, instalací mělo závady. To znamená, že vy všichni ještě předtím, než spustíte svoji fotovoltaiku, je pravděpodobné, že 74% panelů není funkčních. Je to tak? Ano, je to tak. Je to naše statistika z našich kontrolních měření a doporučujeme proto vlastně jednou za rok provádět kontrolu a fungujeme například jako třetí strana, kdy zákazník si nechal vlastně postavit fotovoltaickou elektrárnu a před uhrazením elektrárny Do mikrofonu. Před uhrazením elektrárny došlo ke kontrole, naší kontrole. My jsme zjistili závady a vlastně poslali jsme zákazníkovi report a on na základě ještě před uhrazením platby tento report poskytl dodavateli. Ten vlastně okamžitě provedl opravu a následně teprve došlo k úhraze fotovoltaické elektrárny. Vy proto i máte vlastního právníka, protože velmi často narazíte s tím, co zjistíte? Ano, spolupracujeme vlastně s právníkem z důvodu, že pokud je fotovoltaická elektrárna v rámci záruky, tak náš právník může pomoci s řešením reklamace. A mohli byste nám prosím na tomhle obrázku říct, které panely fungují a které ne? Ano, určitě. Vlastně na snímku je to teda trošku malý snímek, jsou bíle označené panely, které mají vady. Je tam vidět panel, je to typ chyby delaminace, je to celkem 83 panelů, tady měl zákazník celkem 372 kusů panelů, takže už to byla celkem větší elektrárna a na těch panelech je vidět takový to mírný jakoby barevný označení, že jako ten panel není čistý, je vidět, že má takové jako fragmenty a to znamená, že je ta poškozená vlastně folie. Pak tam byly nalezeny i nekriticky zahřáté články, to znamená, byly tam neřešeny zastíněné panely komínem. Tam stačilo dát vlastně optimizery a mohlo být vyřešeno. Bohužel občas nastává ve vysokých teplotách právě v létě, že ty články, které nefungují, tak se příliš zahřívají, protože fungují jako odpor a vzniká tak vysoká teplota vlastně na těch panelech. Ta teplota se může pohybovat i nad 100 stupňů. Vy tím, že mluvíte o teplotě, vy umíte s tím dronem se podívat i na celou budovu a zjistit, kde jsou tepelné mosty, kde jsou úniky a podobně, že jo? Ano, tepelné úniky umíme vyhledávat vlastně v zimních měsících. Ranní teplota nesmí být nad 10 stupňů a díky tomu, když ta budova je vlastně přes noc vyhřívaná, tak dokážeme ráno najít tepelné mosty.
A protože většina shopping center řeší spíš opačnou záležitost, to znamená chlazení, aby nebylo nutné investovat do klimatizace více, než je nutné, tak i v tomto umíte pomoci. Tak to jsme vlastně spolu řešili, tuto službu jsme ještě nenabízeli, ale vlastně je to obrácený postup oproti hledání tepelným mostům, takže naopak zase zevnitř místností se dá vyhledávat, kde je ta nejvyšší teplota, která je ten problém při vychlazování. No vidíte, a zvládli jsme to skvěle. Děkujeme. Já děkuji moc. Myslíte, že můžete dát velký potlesk, když prezentovali poprvé? Děkujeme. Díky. Já děkuji mnohokrát. Já vás nebudu zdržovat dalším průvodcem datingu. Jenom bych vás chtěla upozornit, že už jsme dnes mluvili o toaletách a budeme se jim ještě věnovat, protože většina shopping center v centru měst přechází na placené toalety a s tím se způsobuje spousta potíží. A my jsme zase našli někoho, kdo vám s těmito potížemi může pomoci. Ale to, co vás teď čeká, je dating. Jenom velmi krátce můžete filtrovat podle účastníka, můžete filtrovat podle budovy. Vždy u té budovy nebo u nájemce máte stoleček, kdy koho kde najdete. Snažili jsme se toho průvodce udělat co nejpříjemnějšího uživatelsky a samozřejmě je kompletní, takže všechny osoby, které jsou v Majakovského sále, vy najdete i v tom průvodci. Já nebudu dál zdržovat, myslím si, že dating začíná za pár minut. Děkuji vám mnohokrát.